Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Opuštěné, zraněné či týrané kočky. Těm všem již 19 let pomáhá útulek Šance pro kočku. Přispět může i veřejnost, a to například prostřednictvím charitativního bazaru, který útulek pravidelně pořádá. Kočičí útulek sídlí v Sušici. Snaží se poskytnout pomoc co největšímu počtu nalezenců. Jejich počet ale značně převyšuje kapacitu útulku. Jsme útulek pro opuštěné kočky, to znamená, že pokud se někde najde kočička, máme místo, tak se umístí u nás. Pokud ne, tak se snažíme najít tu časnou péči, kde se umístí. A pokud to nejde, tak se snažíme domluvit s tím, kdo ji našel, aby si ji nechal nějakou dobu, než tedy se najde místo u nás. V podstatě je to stále při stejném, akorát tento rok se zvyšuje počet koťat vyhozených. Máme teda dočasné péče, protože už se nevejdou všichni do útulku. Takže v současné době máme v péči 42 koťat a už je to opravdu kritická hranice. Už je to opravdu. Přitom veterináři potvrzují, že se kastruje víc než kdy dřív, ale stále jsou povyhozovaná koťata všude. Aby mohl útulek fungovat, připravuje charitativní bazary. Největší problém jsou finance, takže proto pořádáme charitativní bazary. Tento bazar je už 9. v Sušici a pořádáme k tomu ještě charitativní bazary v Klatovech. Charitativní bazárky fungují tak, že lidé nám darují věci, přispějí nám vlastně buď to oblečením nebo nějakými věcmi, které už nepotřebují. My je sem vyrovnáme a jste se další lidé si je nakoupí, kteří potřebují nebo chtějí pomoci. Kromě darování předmětů určených k prodeji je zapotřebí také dobrovolníků, kteří by pomohli s nakládkou, vykládkou a odvozem věcí. Nebo je možné útulek podpořit zakoupením drobností přímo na charitativním bazaru. Nejbližší se bude konat už o tomto víkendu v Sušici, další se chystá v Klatovech. Více informací naleznete na webových stránkách a Facebooku Šance pro kočku. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.